Trutnov vyhlásil tak jako každoročně nejlepší sportovce roku, a to hned v několika kategoriích. Nezapomnělo se ani na trenéry nebo týmy. To dnešní setkání tady, to už je taková radost předání těch ocenění, těch pamětních desek. V kategorii nejlepší sportovec byl pak vyhlášen thaiboxer Jakub Klauda a sportovkyně Eva Vrabcová-Nývltová. Ta začínala jako běžkyně na lyžích, poslední dobou se ale věnuje vytrvalostnímu běhu. A i přesto, že běhá po zemích a městech celého světa, Trutnov je její srdcovou záležitostí. A beru to jako velký ocenění mojí práce a jsem ráda, že za mnou něco vidět a že to i Trutnov jako město ocení. Jakub Klauda bere sport jako koníček, který zvládá dělat na vrcholové úrovni i přesto, že jinak chodí do práce. No časově to je takový náročnější, no, člověk to plácá jak může, ale jako dá se to zvládnout. Trutnov nabízí pro sport skvělé podhoubí a bude ještě lépe. Připravuje se například rekonstrukce plaveckého stadionu. Rozestavěno je středisko volného času a nelze opomenout ani vznik nových cyklostezek. V současné době dáváme hodně investic do sportovních zařízení a na tom městě to začíná být vidět. Tady vlastně jsou dneska je taková nabídka sportu, že to historicky nikdy nebylo. Ve městě si uvědomují, že čím dál více žijeme ve virtuální realitě a proto je potřeba lidi a zejména naše nejmenší ke sportu opět přitáhnout.